Za ruku jo, ne. To se běží rychle, když nebude za ruku. Až na konec. My pohneme za ruku. Tak dělej. Hnedka zatočíte a běžíte celý kolo, jo? Celý kolo. Tak běžte rozumně, pomalu, abyste to doběhli. Tak, pověš sem, za mnou, tak, super, čekej tady, pojď. 7, 33. Pojď za mamou. No, ta hodně se tyka. Už tam, ne? Můžete uvolnit, jo? Máte chvilku. Poslední kolo.
všechny rodiče. A ze strany na stranu. Přenážím váhu. Česlák, Šimon Klíma. 78 Dominik Jánoš. 9 Ondřej. Běžela ten předchozí, ne, jo? Ne, neběžela, ona běží až 4,5. Jo. Málo, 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 že chybí už tak málo. Tady máš diplom, tady dávám medaile za první místo. Gratuluju, že jsi takový běžec a dávám ti diplom. A tady máš pro vítěze. Takže vítězům gratulujeme. Gratuluju, že jsi to vyhrál. Jo. Gratulujeme. Ukaž mi diplom tady. Zluj a ukaž diplom. Jo, jednu ročec. Gratuluju. Gratuluju. Takže gratulujeme.
Jo, je to v jiném pořadí časově. A ceny jsme jim zabalili do tašek, které vyráběli naši seniori v klubu seniorů. Takže také děkujeme. Takže než budete startovat, tak se rozmístíte po ovále. První člen dostane ešu s vodou, poběží předat druhému členovi ešu s vodou. Poslední člen doběhne s ešusem s vodou. Cíli vám ešu zvážíme. Prosím vás, to je důležitá věc. A první závodník s ešusem se vydává na trať. Můžete mu fajnit, přátelé. A sejde se nám síly s druhým závodníkem z 2 kilometrové trati. Mami, to utej! A to je na čas? Jo. Jo, ale tak. Takže tohle jsou dobré. Ano. Jo! Gratulujeme. Gratuluju. Ano. Cože? Žebrý mladý člověk? Já jsem Žebrý mladý člověk. Dáš mi? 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 Ale to je jak vaše.
Tak, co ta 60? Tamhle je 60, přece. 60! Že tě předtím držte. Tak pohyb. Je to závod. Ano. 189. Sto 25 Pavelková. 127 Vinčová. 192 Veronika Huráková. 112 Sonja Nekvapilová. 5,5 km. Takže vám přeju příjemný zážitek na trati a ať se všichni dostavíte do cíle. Yeah.